Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videjka. Já doufám, že se porně usadíte, dáte si něco dobrého k pití, při k snědku, protože tohle bude velký nářez. A víte proč? Protože se dneska pobavíme o tom, jak je dnešní mládež absolutně skažená. Takže nenechme to dále čekat a jdeme na to. Mé jméno je Fryer. No a to samozřejmě, že tady tohle je zcela legální i na Twitchi, tak tohle to radši už ani komentovat nebudu. Jo, přesně tak, tohle byla moje reakce taky. Tak určitě. Jo a je třeba i podotknout, že to, že má velké dudy, ještě neznamená, že to je šena. Však letě na ty potoxy, to je hrozné. You didn't have to cut me off a jestli si někdo z vás myslíte, že ta kerka mojí bývalé osoby něco znamená, tak jste sakra na omile. Okay. Ne, vůbec s touto osobou nic nemám, nikdy jsem neměl a nikdy ani být nebudu. Prostě jsem na ní omylem natrefil na Twitchi. Udělal si pěkně skurvenou chybu, frajere! No, možná, že jsem chybu udělal, kdo ví, každopádně šířím tento obsah úplně stejně jako většina těchto tvůrců, takže whatever. Každopádně chci říct jenom, že dnešní mládež je zvracena právě, protože tato videa jsou úplně volně dostupná a může se k ním dostat k něj pětiletý chlapec či holka, což v mém případě úplně jako pravda není, protože můj kanál není určen pro děti, ale tak to je vedlejší. Každopádně většina vlastně mých sledujících jsou děti. Takže, no, no nic je samozřejmě hlavní myšlenkou tohoto videa je poukázat na to, že dnešní děti prostě vědí mnoho a to, co já jsem se třeba příklad dozvěděl klidně až v 19 nebo 20, tak dneska děti vědí už třeba i v 6, v 7 letech, což je opravdu neskutečné a mělo by se s tím začít něco dělat, protože to je opravdu, opravdu humus. A co se vychování týče této mladistvé generace, tak to je úplná zvrácenost, protože si pamatuju doby, kdy jako prvňák jsme se vyhýbali devátákům velkým obloukem a dneska vám klidně prvňák napálí přes držku, což si myslím, že je jako úplně otočený o 360 stupňů, ale otázkou je, jestli za to může vychovat nebo režim ve školách, který je absolutně v rozkladech. Každopádně mi napište váš názor do komentářů, budu za to moc rád a budu rád, když se o tomhle sjede i velká debata dole v komentářích. Děkuji moc. Takže tohleto video je u konce, pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, zvoneček, aby vám neuniklo nic dalšího případně nějaký ten komentik, ale hlavně sdílejte, protože potřebujeme tento kanál opětně boostnout a kdo ví, třeba se i poštěstí a do konce roku hitneme hranici 2000 odběratelů. Uuu, to zní velice lákavě, takže let's go a u dalšího videjka, čus.